budeš pobírat, oče, řekni. O hvězdě. O hvězdě. Ta hvězda, o které si budeme povídat, co jmenuje? Orion, nebo Kasiopea, nebo tak nějak. Ona o tom stejně vůbec neví, protože je velice daleko. A tak se ve skutečnosti jmenuje jen docela obyčejně Mája. No a jednou ta Máňa zívá a mžourá ospaly kolem sebe a podívejme se, co nevidí. Před ní se udělala hvězdu kupa tisíc nebo docela celý milion hvězdiček. Máňa byla tisíc milion, co se to tam mohlo stát a ráda by se tam utíkala podívat, ale nesměla z místa, protože byla stálice a ty musí svítit stále na jednom místě. Ale v tu chvíli náhodou letěla kolem Máni kometa. Kometo, kometo, slyšíš? Co se to tam stalo? I nic, stojí tam fronta na burské ovíčky. Je, a já mám buráky tak ráda. Víš co, kometo, nesvítěl bys chvíli na mém místě? Já bych si skočila také koupit jeden sáček. I proč ne, bez toho už mám tu zazamklený oven odtupírovaný a tak se ho to zatím v klidu rozčešu a upletu si z něj raději co páre. Hvězda Máňa se to zaradovala a už utíkala do fronty. Prodej buráků, kupte si buráky, prodej buráků za 5 paprsků. Tedy fronta to byla pěkná. Však se tam také sebehlo jakýsi hvězd. Baculatých, mrňavých, vybleskaných i začouzených. Takových i makových. I přišla tam také jedna veliká jasná hvězda jménem Jabkonáta. No to se podívejme. Puste mě, musím svítit. Halo, paní, co je tu za pořádek? Jděte se stoupnout pěkně na konec, jo? To bychom tu s takovou čekali milion světelných kroků. Nechte mě, já jsem na nervy. A dloubá mě v zádech. A mám na sporáku mléko, paní. A já tvarok, abyste věděla. A my spěcháme do služby, paní. Tak slyšíte, nedělejte hluchou. Ano, vy, my vás všechny dobře vidíme. To je pravda a nestrkejte se vy hvězdo. Pomoc, já spadnu dolů. Ticho, nebo udělám inventuru, ticho tam! Ale zatímco se hvězdy našteřily, přišla řada na všechny, i na Máňu a tak utichlo hádání a kdyby se rozešlo. Ahoj, kometo, chceš taky? Kdepak já buráky nemám ráda, já mám ráda jenom turistický salám a sladkokyselé okurčičky. Teď bych ale potřebovala spíš něco na zavázání copánku, ale co je? A co tohle, kometo? No to je ono, teď se mi nerozplete ani při největší rychlosti, ale teď už musím letět. Kam? Na velké dosti komet, víš? Odstartuj mě. Připravit pozor. A kometa zmizela ve chvíličce v černé dálce. Ještě v poslední chvíli si Máňa všimla, že jí drží copánek nádherně pohromadě. A jak se tak za kometou do dálky